Co je kafeterie Edenred Benefity Café? Kafeterie Edenred Benefity Café je jednoduchý e-shop s benefity, který vám prostřednictvím společnosti Edenred poskytuje váš zaměstnavatel. V této internetové samoobsluze můžete nakupovat 24 hodin denně ze široké nabídky zaměstnaneckých benefitů. Mezi hlavní výhody kafeterie patří: příspěvek zaměstnavatele je daňově zvýhodněn. Ušetříte tedy více než 31%. Kafeterie má jednoduché uživatelské prostředí. Partnerská síť společnosti Edenred vám umožní vybrat si benefit přesně podle vaší volby. Benefity můžete čerpat v několika kategoriích a odměnit se přesně podle svého přání. A jak kafeterie Edenred Benefity Café funguje? Se spuštěním kafeterie ve vaší firmě vám vytvoříme benefitní účet. E-mailem nebo poštou obdržíte přístupové údaje. Zaměstnavatel vám nahraje na tento účet finanční prostředky. Vyhledáváte, objednáváte, čerpáte benefity a užíváte si. V případě potřeby nás neváhejte kontaktovat na e-mailu podpora@benefitycafe.cz nebo na telefonním čísle 234 662 299.